Já vás vítám u dalšího dílu Taktikulny, dneska tady s Karlosem. Ahoj Karlosi. Ahoj ještě jednou. Ahoj. Karel říká ještě jednou, ale je to tím, že my jsme tady natáčeli dneska video o jejich nový střelnici Ranger Praha a jak jsme se s Karlosem dlouho neviděli, my se známe zhruba přes 10 let, tak jsme zabředli do téma porušení bezpečnosti na střelnici. A ty jsi už asi 2 roky správce střelnice. Dva roky tady pracuji jako správce střelnice. Jo, takže Karlos taky už toho spoustu zažil, já už jsem toho spoustu zažil na našich kurzech, na našich zážitkovkách a tak, člověk se tomu věnuje léta, ale dokud člověk je pánem té situace a má lidi na starosti, tak je to jedna věc, ale pak je velký problém, když na střelnici přijdou lidi, kteří si myslí, že všechno umějí a ohrožují buď sebe v lepším případě, anebo svý okolí v horším případě. A to je to, co s vám dneska s Karlosem tady chceme v krátkém videu probrat. Já bych určitě, Karlosi, začal, my jsme si už nějaký ty věci povídali, zasmáli jsme se, ale co se určitě lidem často stává, když je střelnice, kde se chodí k terčům, tak za mě by prostě měl být vždycky někdo, když už tam nestojí správce, což nemusí tam stát, ale vždycky by tam měl být někdo, kdo má prostě ty koule a trošku si to tam ošéfuje. To znamená, že když se jde k terčům, tak nikdo jiný nebude šahat na zbraň. Jo? A je to o tom, my jsme si ty zbraně oba zkontrolovali, ještě Jardé s náma kontroloval, že je to vybitý, takže na sebe možná budeme i dneska mířit, aby jsme vám to ukázali. První, co já určitě vídám, že jdu na střelnici, zaplatím si jenom stav, což já poslední dobou nemám rád, protože fakt potkávám spoustu lidí, že já jdu k terči a oni si říkají, dobře, tak nebudu šát na spoušť, podívám se, jak mám nastřelený kolimátor, jo, anebo ty vogy, tak si vybiju si takhle bokem, jo, a opravdu, když vám někdo za zádama rachta závěrem, tak za mě to není příjemný a podle mě to není ani bezpečný. Ne, jako setkávám se často s tím, co ty říkáš, jo. V podstatě to je takový náš český neduch. Udělám si řidičák a jsem řidič Formule 1, udělám si zbroják a hned jsem zase instruktor, jo. Tak musím na střelnici kamaráda, teď mu to ukazuju, svoji holku a tak dále a tak dále. Já vidím problém v tom, největší, že ty lidi sami nemají naučený dynamický stereotyp. To znamená, jak s tou věcí pracovat. Uvedu příklad. Veme zbraň, já si to ještě jenom odkontroluju do tohohle prostoru, dobrý, čistý, bezvadný. Veme zbraň, natáhne si zbraň, dá prst na spoušť, zamíří si. A já mu si vzpomene, nemám sluchátka. Jo. Takže, hele, s prstem na spoušti, veme sluchátka, začne to štelovat. Přesně to vypadá takhle, doufám, že to bude dobře vidět. Mám sluchátko jedno sundaný, abych slyšel přítelkyni. Prst na spoušti, problém, jo. To znamená, hlaveň v nebezpečném prostoru u hlavy a tak dále. Vždycky, když říkáme lidem, nebo snažíme se trošičku, jako někdo to bere jako buzeraci, což je špatně, ale chceme se ujistit, že to bude bezpečný. Něco se stane, problém nejen jemu, což to, že zavřu střelnici na 3 měsíce, to je to nejmenší, že jo? Ale že tam přijde nějakým úrazu. Jednoduchý, jako facka. Mám otevřený závěr, prst mimo spoušť, hlaveň mi míří do bezpečného prostoru, nemám problém. Dám zásobník do zbraně, namířím si, až když jsem si jistý, že nějakým způsobem mířím, tak si spustím záběr, pak se můžu dotknout spouště a střílet. Samozřejmě jsou dynamické střelby a tak dále, to dělají profíci, kteří se takový lechy prostě nikdy nedopustějí. Rozumíme si. To jasně. Jiná věc. Borka střílí, střílí, střílí. O tom jsme taky mluvili, vhodný oblečení a střelnici, jo. Ne takovou rozalenku. Přesně, to, co tady nosí pan správce střelnice, úplně nemusí být hodný, on to má kvůli mikráku, jinak to měl zaplý, jo, ale... Je to chyba, Borka střílí, střílí, střílí a protože nevědí, odrazí se hlzna z boxu, že jo, šup, zavíří. Jo. A protože se nekontroluje bolest a tak dále... Zažil jsem to sám, řeknu, ukážu... A tak dále, jo, a tak dále. Teďka, když je za ní instruktor, který se o ní stará, tak to vypadá asi tak, jak letí ta pistole nahoru, tak proti jde ruka, chytá pistoli do bezpečného prostoru. V případě ale, že je to nějaký randičko a stojí tam kluk, který má prostě 2 měsíce zbrojní průkaz, tak to není úplně nic bezpečného a určitě jste viděli minimálně na jedné střelnici v životě, že jde nějaká díra nad stavama ve stropu a to se právě stává při těchto situacích a už i vhodná volba v oblečení na střelnici je docela dobrý start. To znamená žádný velký rozhalenky pro holky a určitě ne žádný kramflíčky. V Praze jsou střelnice, které mají třeba rošty na podlahách a viděl jsem zase slečnům při střelbě zapadnout kramflíčkem 10 cm do roštu a když má holčina zamířeno, vystřelí, teď se trošku zhoupne a udělá a padá bokem s prstem na spoušti, tak prostě není to nic bezpečného.
Já bych tady měl pak další takovou vychytávku a tu jsem viděl, ten člověk říkal, že slouží u ochranné služby nějaký léta a byl si zastřelit 45, tenkrát nakladně, ta střelnice už je zavřená a s tou 45 já jsem stál zhruba 4 metry tamhle, on dostřílel, zůstal mu závěr zadní poloze a udělal tohleto. Ani nevím, jak to... Jo, a jako prohlížecí zbraň směrem k ostatním lidem je prostě úplně triviální chyba, která může dopadnout špatně a můžu to mít denně v ruce, tu pistoli, ale jedna věc je, že já se můžu spléct a druhá věc je, že všichni v okolí se můžou cítit ohrožený. Jo? Zase bych vzpomněl někoho od konkurence, Miloše Millera, který na Avimu i nás, když jsme byli mladší, tak jeden z mých kamarádů přesně manipuloval si ze zbraní tímhle způsobem, tak nás okřik. Umíte si představit ty uražený chlapský ega, jo? Když ti někdo něco řekne, teď máš ty velký ramena, ale musím říct, prostě měl pravdu a v případě, že vidíte někoho, že takhle nebezpečně manipuluje, tak se nestyďte mu to říct, protože vy chcete se bezpečně chovat na střelnici a chcete, aby všichni kolem se chovali bezpečně na střelnici. Neměla by to být trošku týmová spolupráce, když se ty lidi neznají. Já třeba, když manipuluju ze zbraní, že jo, tak dále, nebo někdo neskušený, zkontroluje si zbraně prázdná, dá si ráno jistoty, zbraň si uloží. Už to je podle mě špatně, protože já třeba vím, nebo jsem o tom přesvědčený, že ta zbraň je vybitá, ale co si budeme říkat, vždycky vystřelí vybitá zbraň. Vždycky. Prostě tam k tomu dojde. Takže byl bych rád, nebo když nás navštívíte, když už dostřílíte, nechávejte závěr v zadní pozici, výhozní okno nahoru a prázdný zásobník, aby všichni, nejenom správce střelnice, nebo váš kostřelec, anebo další střelci, kteří jsou okolo vás, aby všichni viděli, že ano, je to bezpečný, hlavně do bezpečného prostoru, ať ta zbraň není otočená k vám, doprava, doleva, nějak, zavřený závěr. Není to dobře. Vy, kteří se stříleli nebo střílíte závody a tak dále, dobře víte, že se pohybujete třeba s puškou, kde máte praporek nebo otevřený závěr. Ty lidi se kontrolují navzájem a je to tak správně, to tak dobře, protože furt funguje lidský faktor a ten lidský faktor nás může poslat do pekel. Prostě výstřel a neštěstí v rodinách, kde si cosi. Takže... Já bych k tomu odkládání té zbraně na ten stoleček s tím otevřeným závěrem měl ještě jednu věc. Ve chvíli, kdy se naučíte odkládat tu zbraň vždycky tím způsobem, že k ní přijdete a berete ji zase tou silnou rukou, tak už to, že berete tu zbraň do ruky, je pro vás i výcvik. Takže vy si trénujete úchop tím, že si správně tu zbraň odložíte a správně si ji vezmete a pak s ní manipulujete. Samozřejmě občas se dostáváte na hranu, když chcete jet z nějaký výcvik, který je spíš pro ozbrojené složky na střelnicích, který mají prostě svý pravidla, svý předpisy, tak se dostáváte do toho, že se můžete dostat tím, že prostě najednou chcete těch 45 stupňů, aby to bylo tak, jak to má být v ideálním světě, jenomže prostě ta střelnice říká tady, že jo. Říkám to správně. Nicméně přečtěte si vždycky provozní řád, jo, neříkám, že ho čtu vždycky, ale vždycky aspoň prohlítnu, abych věděl, co se na té střelnici děje a jste za sebe zodpovědný. Takže já bych to možná, Karle, za nás shrnul. Jo? Dobře, shrneme to. Oblečení, boty, správně. Kalhoty, žádný pantofličky. No, já žádný nosím, střevíčky. Pozor, má co všechno na střelnici, jo. A jednou jsem se spálil, ale když ty sandále nosíte jako každý den, tak stabilitu máte. A když si 10x dekě šlápnete na kámen, tak vás nějaká horká hlzna nerozhodí, jo? Takže dobře. Brýle, když jsou vám nepohodlný, vyčistěte si je, brýle nožce, brýle jsou fajn. Neexistuje to, že se vám zamlžejí brýle a vy uděláte tohleto a střílíte dál. To je taky docela blbý nápad, prostě mám brýle, když toto, počkám, až všichni dostřílej, maximálně si malinko dám, o milimetr, aby to větralo a počkám, až se odmlžejí. A ne, že si je prostě sundám a dostřílím to. Je to základ, brýle, sluchátka. Vždycky. A já doporučuji ještě, kdo je zvyklý, anebo lidi by si mohli zvykat aspoň na těch střelnicích, aspoň na servisní ruku, rukavici. Může se stát, že budete střílet dlouhou a tak dále, špatně si na ně šáhnete v omylu, v nějakém adrenalinu, šáhnete si na hlaveň a už tam dochází ke zmatku a k nějakému tříštění pozornosti. Rukavice není od věci. Určitě aspoň se na servisní nestratí. Ruku. Tak, to je asi všechno? Zmyslený pro tu chvilku. Jak se říká, dynamicky, ale s rozumem. Tím bych to zakončil, odebírejte, lajkujte a kdo má nějakou zkušenost s nějakou pěknou perličkou ze střelnice nebo při vybíjení, taky už jsem viděl vybíjení s plným zásobníkem a tak, napište, podělte se s námi, nemusíte jmenovat svý kamarády, my o nich nebudeme mluvit, ale hoďte tam do komentu, co se může potkat na českých střelnicích. Tak ahoj, další taktikulně a Karle, já děkuju. Mějte se, já děkuju tobě, díky.